Tak si to dej rovnou, ne? Nebo ne? Dobře, takže já vás vítám u 12. streamu, jestli se napletu, koukám tady, 12. stream je to. Se pojďám jenom, jestli mi jede zvuk, jo, zvuk mi jede. Takže vás teda ještě podruhý vítám u 12. streamu na kanálu PZI. Což je teda pomoc začínajícím youtuberům. Jsme se také udělali takovou jednoduchou zkratku, protože nás to furt nebaví říkat do kolečka. A co jsem to chtěl? Něco jsem chtěl, zapomněl jsem co? Uvést Vajryho. Uvést Vajryho. Takže zase tu mám Vajryho, jak ho vidíte. Znova furt, má furt to samý tričko, já mám furt tu samou košili. Prostě jsme chudí. Takhle jsme prostě oblečený vždycky, a protože je to prostě pěkný. Jako, YouTube smíte. Money jsou špatný. Já si prostě takže vybírám prostě trička na ten stream, prostě aby byly fakt jako dobrý. Aby byly dobrý. Aby no, prostě tak. Dobrý. Já nevím, já trička nemám rád. Tak ale já nemám furt stejný, kámo. To jsme tě urazil, vole. Já myslím, že jo? Ne. Ne? Ne. Nebo mám jako, ale jiný barvy, víš? Jo, takhle. Jednou máš červený. Jednou mám třeba hořkou čokoládu a podržím třeba kávovou čokoládu. Kávovou čokoládu? No. Tu nemám rád. Nemáš rád kávovou čokoládu? No, dobře, tak. Já vás teda taky všechny zdravím a vítám. Je vás tady kolik? Jeden? 500 tisíc. Že bych možná mohl mluvit jednotným čísle. A to ještě na Banyhovo. Oslovovali jako jednotlivce? No. Tak, já tady mám vyjetý chat, ten si jenom takhle tady přiblížím, jestli se mi to zadaří, co se mi teda nezadaří. Vědu ti ho. Ne, nechce mi. Co mi vyjedeš? Takže tady vyjedu ti ho. Vyjedu ti tady chat, aby ses na to podíval. Co jsem to chtěl říct? Tak, byli jsme se podívat tady v Budějcích na LP. Někdo se ho teda podívat a někdo tam udělal trochu show, ale tak jako. Jo, já jsem tam byl jako pátý kolo u vozu, protože jsem jenom tak jako sledoval, jak to vypadá, protože musím odněkať jako čerpat ty informace, které vám tady pak nějakým způsobem předávám. Tak jsem se koukal na tu akci, ta akce byla teda zajímavá, neříkám, že dobrá, ale říkám zajímavá. Je pravda, že asi nejsem v cílovce. Takže mě to osobně absolutně nebaví, jo, ale Vajry byl dokonce pozvaný, jestli se nepletu. Ano, ano. A jako říkal, že super, přišel a měl z toho samý dobrý pocity, že prý je to bomba a tohle, a že pokecal a nějaký podpis rozdál a nějaký? Kámo. Se podepisoval. Jsem tolikrát nepodepsal ani ve škole, to jsem se podepsal za odpoledne jedno. Tak to jsi ještě nebyl v zakládací účet v Rajvce. To ti říkám, že tolik podpisů no to nedá ani PewDie. No, tak ten. To je něco neuvěřitelného. Mm-hmm. Takže až si bude někdo zakládat normálně osobní bankovní účet u Raiffeisen Bank, tak si vemte aspoň dvě propisky, protože to je fakt konečná. Ale oni vám tam nějakou dají. Co jsem to chtěl ještě? Ještě jsem něco chtěl, zapomněl jsem co. Od minulého nebo ještě před minulého streamu, kdy nám to pekelně padalo, tak jsme vyřešili už konektivitu internetovou. Takže všechno běží úplně bez problémů. Mělo by to být i krapet kvalitnější. Pořídili jsme nový osvětlení, takže pořídili jsme bílý světlo. Takže do Richta Eggman, to je to takhle jako zkrátím. Jo, Vajry je z těch světel úplně hotovej. I se mu to líbí, jak tady ty dva obdelníky na nás pálí. Fakt super. A je to právě pravda, že je to mnohem jednodušší to osvětlování teďka tady v tu chvíli, než s těma minulejma světlama. Což už jsme mluvili v hodně streamech, že při tom natáčení je to světlo doopravdy absolutní základ. Jo, dobrý světlo, pokud teda točíte kamerou, netočíte jenom let's playe počítačem, nějakým softwarem, tak to světlo je opravdu absolutní základ. Jo, to vám řekne jakýkoliv kameraman nebo vůbec člověk okolo filmu nebo něčeho takového, tak vám řekne, že je to doopravdy absolutní základ. Jo, to určitě. A jinak můžete někdo napsat, pokud jste třeba někdo byl tady na tom turnéčku, nebo možná třeba úplně váš názor na té akce, veď to by nebylo špatný, nám třeba lidi napsali, jestli tam třeba chodí, nebo jestli to nějak sledujou, nebo jestli to by mě taky zajímalo, jestli. Protože mě by to taky rozhodně zajímalo, pokud z vás někdo chodí na ty akce nebo nechodí. A proč třeba? To nám určitě můžete taky napsat. Dneska to bude zase víc takový povídací, že jo, Jdy. Jasně, my jsme to udělat teďka takový víc, jakože ty streamy trošku předělat nám bráskly dveře, sorry. Chceme to udělat víc taky uvolněnější, protože, abych řekl pravdu, tak nás absolutně přestalo bavit sedět takhle za tím stolem, jak vy si můžete pustit ty streamy předešlý, řeknu dva streamy dozadu, tak jsme vždycky seděli za stolem a nějakým způsobem jsme od začátku až dokonce komentovali ty kanály
A to je pravda, že to nás prostě přestalo bavit. Možná, že... I monotónní to bylo. Bylo to monotónní a slyšíte to ze všech stran, od všech těch youtuberů, ať velkých nebo malých, že to vždycky ty lidi dělají, protože to baví. Možná to pravda je, možná to pravda není, ale nebudu to dělat tak, jak se mi to nelíbí. Tady se takhle vyvalíme na gauč. A je to super. A tady takhle hačáme a je to jednodušší všechno, je to jednodušší. Pěkně jsme tady vyvalený a tady mám klávesnici na sobě. Jestli jste viděli, ze spoda na klávesnici mám nožičky přidělaný, super, to mi tady Vajry říkal, to není vidět. Ale já si myslím, že pokud už jsme u té pomoci těm youtuberům, tak každý youtuber musí mít klávesnici, logicky. Pokud nemáte notebook, tak máte klasickou klávesnici. A pokud sám ulomí nožičky, protože jestliže hrajete lolko jako já, tak ty nožičky vám vydrží tak asi 3 vteřiny u prvního ranked mače. Plus minus. Tak, protože prásknete do klávesnice, oni se ulomí, tak to vyřešíte jednoduše, takže tam dáte 2 samořezný šrouby. Já vám to takhle můžu ukázat. Je to super, tak tam buchnete 2 šroubky a máte nožičky jak vyšitý. Je to bomba náhodou, abych řekl, že je to z praktického hlediska úplně dokonalý. Tak jo, a to zajímavý rozhodně. Jako nic špatného, no. Takže je to bomba. Jediný, co je chyba tady ty klávesnice, že nesvítí. Já potřebuji prostě svítící klávesnici. Já mám svítící, jo. No, já bych ji taky chtěl, no, protože pak v noci nevidím vůbec nic. Stříhám ty stohy těch videí, který mi dodáváš. Jasně, tak jasně, no. Celý 4. Ano, celý 4. Ty 100hodinový záznamy z For Fans, kde tam jsou přesně ty tak rozhovory. Jo, jo, s tím PewDiem a s těma obrovskýma kapacitama. Je to pravda, no. Tak musím mít svítící klávesnici, abych to na to super viděl. Tak teď úplně plácáme o královinách. No, tak to už jsem asi taky možná zvykli. No, jinak zdravíme Brozika taky, který dorazil. Brozíkova, Brozík. Já jsem úplně zapomněl, kdo patuje. To je můj kamarád. To je tvůj kamarád. S tím jsem vlastně bez toho bych tady nebyl. Kámo. Jo, ten vlastně už... Impuls do toho. Hovenko, nožičky už taky nemám. Tak Hovenko, vidíš to? Tak to je pro tebe normálně 2 šroubky, jak říkám. Koupíš a jen plácnu za 2 kačky. Baumaxu, nebo já nevím, to je jedno, kýho šlaka, někde tu koupa, mě tam bouchni 2 šrouby a jedeš. Je to fakt bomba. Easy. Kdybyste viděli třeba náš stativ, jaký máme, já bych vám to rád ukázal, musel bych pohnout kamerou, což bych se musel tam natáhnout. Kdybyste viděli, jaký máme stativ pro mikrofon, tak to je vůbec jako homemade. To je prostě, jako, taky udělej si sám, no, prostě. Ano, ano. A funguje to, protože pokud chcete sehnat stativ, malinkatej stativ, řeknu takhle vysoký, na to šroubení, který máte náš mikrofon, to neseženete. To prostě nejde, musí vám to někdo vyrobit. No a všichni mý kamarádi, kteří by byli schopni to vyrobit, tak jsou líní. Takže jsem si musel poradit sám a je to super, je to super, funguje to a možná nás i slyšíte. No, možná. Sice to nebude asi žádná hitparáda, protože tady ten mikrofon... No, tamhle to jezdí pěkně, hele, ten mikrofon je směrový, což znamená, že já bych musel mluvit kolmo na něj. Jo? A ve chvíli, kdy mluvíme takhle z úhlu, tak já ho musím mít hodně zesílený a pak tam vzniká nějaký šum a podobný bordel, který je nežádoucí. Jo. Při tom zvuku. Jsi se podíval na komenty, hele, když tak. Já se mrknu tady na nějaký koment. Zase sobota, takže uvidíme, kolik bude dneska lidí. Nevím, jestli se nám to vůbec... Tak a mě tady leze pes pod náma, takže když uvidíte v záběru ocas, tak není Vajryho, ale Charlieho. Což je náš pes. Jo. Pes. Tak, co pak tady máme? Michalův kanál i s poklopem. Ještě jsme chtěli říct, hele... Kanál i s poklopem, to je dobrý. Jardu Kováře, hele. Jardu? Tyjo, jako... Já jako, jsem tady jenom na něj najedu. Jsem právě jako, že byl na tom turnéčku, vám to řeknu, jaký moje story. A postal jsem tam, že tam byl mezi hostama, jako o něho všichni znají jako Standa Bourák, jo, ale to je ten jeho jako plišák, možná ho někdo znáte, možná ne. On ačkoliv má poměrně málo odběratelů, nebo málo, prostě má, že jo, je to jakoby zmín, to máme i my tady všichni, tak ho zná poměrně dost lidí, už si ho můžete vidět, že jo, pokud se nepletu. Ještě ne, já to tam dám. Ještě ne. A až ho teda uvidíte, tak je to fakt super, jako je to prostě, je mu 40 a je to youtuber, jo, a to je prostě, to je pecka, fakt se na to podívejte, můžeme vám to ukázat, protože prostě dělá vtipy, dělá různý prostě jaký videa, má to prostě jiný než všichni ostatní, aspoň já si tak myslím, viď? To ukrutný, to má takový jiný. Je to ukrutný frajer. A je to hrozná prdel, aspoň je to tak přijde. A ten člověk je strašně jako fakt v pohodě, fakt se pokecali, prostě ačkoliv prostě věkový rozdíl, mě prostě 15, mu 40, tak se prostě pokecali úplně superově, takže fakt jako super člověk a doporučuju tohohle člověka sledovat, protože opravdu jako na mě udělal obrovský dojem těma videama, a nejenom těma videama. Rozhodně, je to charakter ten člověk, jako ruku na srdce, 40 zase není tolik, ale tak řekněme, je to takový životní mezník. No na YouTube je to dost, taková polovina.
Na české no. YouTube je to rozhodně v tom poměru, který tady existuje, tak rozhodně tomu asi vládne. Já nevím, kolik je Minecraftákovi, ale řekl bych, že určitě 40, 40 ještě nemá. Tak z toho člověka vyzařuje určitá energie a je to prostě sranda. Ona to má i ten face, prostě ten obličej má takový přátelský, takže je to super. Prostě ten člověk i s tím standou, s tím svým maňáskem je úplně peckovej a moc s tím hlavu neláme, i s těma videama. My tady celou dobu mluvíme o jaký kvalitě videí a dělejte obrázky a miniatury a všechno. Takhle, my když my o tom mluvíme, tak je to braný tak, že pokud začínáte, tak musíte doopravdy jakoby nabídnout maximum, což znamená, udělám dobrou miniaturu, udělám dobrý banner, hodím to do Full HD, dám dobrý světlo, solidní záběr, aby to nějak vypadalo, tak a pak je druhá stránka, to je to hlavní, dalo by se říct, což je ten obsah toho, ten člověk nabízí parádní obsah, jo, on třeba neřeší moc kameru, nebo nemá nějakou kvalitní kameru, nebo dneska zrcadlovky a takovýhle věci, ale má prostě dobrý nápad. Má dobrý nápad a ten prodává těm lidem a funguje to, je to pecka, je slušný ten člověk, přistupuje k těm videím a k těm lidem s pokorou, takže je to paráda. Rozhodně, teď jsme tady vlastně narazili, já jsem viděl poprvé na tom warm-upu a předtím jsem nikdy vůbec na něj nenarazil, on má, koukám, 2000 odběratelů, což zase v tom poměru není žádný velký číslo a myslím si, že by si zasloužil rozhodně větší obecenstvo a větší v úvozovkách popularitu, jo, rozhodně má co nabídnout ten člověk. Je to rozhodně má nabídnout víc, je schopný nabídnout určitě víc, už teď, co jsem viděl těch pár videí, než mnohonásobně větší v úvozovkách youtubeři, který natáče a točí a... Ale to už je jenom věc vkusu, jako jo, může se to někomu líbit, nemusí se to někomu líbit, to už je celkem na něm. Jo. Jak... To pěkně na komenty, jestli třeba někdo něco jak napsal, k tomu přistupuje, jo, já si to tady otevřu, oh shit, tady jsou slohy. Tak, já to tady vemu od začátku úplně, to ještě tady na problém. Kanály se nevrhej, hele, ještě bych na chtěl... kanály se vrhat nebudu, ještě jenom pro to. Ještě jestli někdo napsal třeba něco okolo, víš, nebo tak. To bylo Horisova videa, tomu komu se líbila má videa, dejte like nebo odběr. Já jsem nikdy nebyl úplně zastáncem toho, abyste si takhle tady dělali reklamu, ale... jako úplně takto samovolně, ale na druhou stránku nemám jak vám v tom zabránit, takže to tam jako napište, no. Když to napíšete jednou a normálně nebudete to psát prostě kapslokem obrovitánský spamy a tohleto, tak to tam klidně napište, jako o to tam taky jde, součástí té pomoci i nějaký určitý zveřejnění. Protože já vždycky říkal jsem to Vajrymu 100krát, můžete být prostě sebelepší, můžete být sebevětší frajer, můžete mít sebelepší videa, kvalitu, všechno. A když vás prostě ty lidi nebudou znát, oni nenarazí na to video. Jo, vy můžete mít peckový let's play, můžete být sranda, můžete být, když to řeknu jednoduše, lepší než třeba Gogo, ale prostě na vás někdo nenarazí, že prostě toho balastu tam tak strašně moc, těch videí je prostě triliony a bambilion, jak máme rádi tady to slovo. Takže na vás prostě nenarazí a máte smolíka. Jo, tohodle bych, k tomuhle, abyste trošku byli v obraze, tak abych tomu něco přiřadil nějaký příklad, tak bych příklad tohodle dal. Motivaci jinak od Tomáše Touhy, kdy prostě já si osobně myslím, když jsem zastáncem opravdu kvalitních videí a tolik ten obsah třeba tolik neřeším, protože lidi mám lidi, na který koukám kvůli obsahu, pak mám lidi, na který koukám kvůli zpracování, protože mě baví prostě, jak si ty lidi s tím hrajou a myslím si, že třeba zrovna motivace jinak je, dalo by se říct, v tom našem rybníčku takový technický skvost, kdy doopravdy je to vymakaný do posledního detailu. Je pravda, že je v tom kopice peněz, jo? Ale taky třeba, určitě by to zvládlo víc lidí. Já si myslím, že třeba lidí. Ty lidi jakoby to znají, sorry, tě přerušuju. No, pravdě. Já ti to musím ale říct, jo. Já jsem to je důležitý, jsem napíš zvyklý, se. Mi skáče, protože řeči. Jako já si myslím, že třeba ty lidi jeho znají, protože on je jako známý, většinou kdo ví prostě motivace jinak, tak jako ví, kdo to je pravda, protože on dělá něco úplně něco jiného zase, jo. To je pravda. Ale zase si myslím, že prostě je to spíš pro tu starší komunitu. A těch tady tolik není, takže oni třeba ty lidi o tom ví, ale prostě to třeba nebaví, víš co, že to je prostě něco jako v tom je nějaká poenta nebo něco. Nevím, no, to je taky jako možný, jo. Ale rozhodně by si taky jako zasloužil víc, ale on tak jako nemůžem říkat, jako kdo by si zasloužil víc, no prostě je to těžký s nimi. Takhle, musíš to brát, jasně, zasloužil víc a ty to bereš v poměru k těm ostatním. No jasně, jo? No. Když budu brát youtubera, který má řeknu 200, 300, 400, 500 tisíc, nevím, random, to je jedno no. Kdo, jo, a budu koukat na jeho tvorbu, tak se líbí, těm půl milionu lidem se líbí. No jasně, no, a to by ne. A jasně, mě třeba ne, mě to prostě nebaví, mě to nic neříká. A pak je pak tady vedle toho hodin takhle
Tomáše a já osobně, to bude bavit, prostě tam... mě to úplně jako přijde jako křivda vůči němu, jo? Kdy prostě opravdu ty videa jsou peckový, je to randál, řekněme, že kdyby tohle to samý natáčel v angličtině, tak je schopný s tím jít do světa. Pokud ten youtuber, který má dneska 200-300k, půjde do světa s těma let's playma, tak takhle se smaže úplně pryč. Jo? Tam prostě nebude mít, nemá šanci konkurovat. No, on kdyby to vytáhl prostě pryč ven, tak on může kdykoliv se prostě rozhodnout a bude to a je schopný s tím prostě soupeřit a je schopný s tím prorazit úplně někam jinam. Protože s těma, myslím, no, nechci se do toho víc pouštět, abych zase neříkal jména, protože jak řeknu nějaký jméno, tak pak lidi za sebou psát, že nebudu říkat jména. Takže ten, no, takže určitě mrkněte na motivaci jinak, protože to je fakt pecka. Mám tady nějaký složík, přečteš nám to? Nějaký složík, tak já to vemu ještě od vrchu tady. Radek Pacák, čus, čau, zdravíme tě, určitě, díky. To čau, díky, že jsi přišel. Dobrý den, vinčujem, super pozdrav, taky vinčujem, dobrý den. Ohodnotíte prosím můj kanál, určitě se na tebe vrhnem. Tak kolikrát tento stream dnes střihnete? Hele, nestřihneme ho ani jednou, předtím nám ho střihal náš poskytovatel internetu, to klidně řeknu firma Starnet, která nám poskytla novou anténu, dali nám nový zařízení a už to běží všechno tak, jak má, zvedli jsme kapacitu sítě o, já jim skoro šestinásobek a je to úplně o něčem jiným, možná si všimnete i na obraze, že to krapet lepší, což je teda spíš těma světlama, ale už to padat 100% nebude. Jestli to spadne, tak já nevím, co udělám, když to spadne. Vajry přeběhne nahy náměstí a já to natočím. Tak jo. Tak dál, já se na to tady mrknu. Víte, jak mě tady svítí ty světla, tak já nevidím. Jeho, takový, jako že já nepřečtu ten text. Brzíkova videa v HD, ahoj, nazdar Brzíku, já jsem tě ještě neviděl teda, ale určitě můžeš dorazit k nám ze streamu, jestli jsi zbudějíc. Z Hosína, hosínskej, máte parádní kostel, kámo. Takže určitě můžeš dorazit, rád tě poznám. Boys of Craft, ahoj, co říkáte na název? Pepkinsons TV. Pepkinsons? No, jako upřímně, je to pecka. To jako, nebo Pepkinsons? Pepkinsons, já nevím, ale to je to zajímavý rozhodně. Jako, ale jako synové Pepkina. Úplně bych to nechtěl říkat v každém videu, ahoj, já jsem Pepkinsons, prostě. Tak jestli to umíte říkat, tak je to dobrý. Pepsings. Ale je to zajímavý. Pepsingsongs, bo. Boys of Craft, to je takový, to je, pokud točíte Minecrafty, tak je to zajímavý, ale jak mě přijde poměrně problém, nebo problém, je to taky ohraný dost, jako pokud člověk točí Minecrafty, dávat si do toho jména ten craft, jo, s tím začal krafták logicky. Ale tuším, že gamer ten točí Minecrafty, tak a Gamecraft nebo Gamercraft, gamer. To je blbost, gamer, jo, a to je dobrý název, dej si název gamer, no. Prorazíš, kámo. Teď už asi ne, no. Můžeš říct, že to okopíroval. No to jedině, no, ale nevím, no, jakože. Jsi by hodně průraznej. Vajry, řekni v livestreamu, co mám udělat, abych zlepšil videa. Starik.cz Vlogs Gameplays. Kámo, znáš, neznáš? Znám staříka. Co chodí do třídy teď? On s tebou chodí do třídy, no, tak povídej. No kámo, to se ptáš jako špatnýho, jako. Jako já nevím, jako, jak to zlepšit, jako tady zlepšuje hejdy, prostě já ne, jako. A tady, jo, já zlepšuju. A tady, já zlepšuju jako to vizuální, jako že ten pohled na nás, to zlepšuju já. Jo, on je tady a hejdy vám jako zlepší ten kanál, jako rozumíte, jo, prostě my jsme tu. Proto jsme tu dva. Jak by to mohl být sám, hejdy, ale prostě. Kdybych to byl sám, jak je to ukrutná noba. Já bych to mohl být sám, protože kdybych uměl oboje, tak jsem tu sám, že jo. Tak tady hejdy jenom je za kameru, tady mi to tady takhle bliká, kliká, ale prostě tak. Takže hejdy, tak co dělá běžně normálně. Co má udělat hejdy? Já nevím, prostě. Já jsem jeho kanál v životě neviděl. Ale ještě se kouka nebudeme. Nebudeme, ještě pak ne. Pak se na to podívám. No, Hovenko zdraví, taky zdravíme Hovenka. Hovenko už je štangasta, takže to známe. Já bych rád chodil, ale můj problém je moje máma. Máma ti zakazuje chodit? Přijde, jak by rád chodil, počkej. Tomu nerozumíme, hele, když tak nám to napisku zpěhají. Nám to jako, rozepíš nám to tam, kámo. Trošku toho jako dopodrobna. Malinko. Zazumuj to, nevíme. Michalův kanál s poklopem, to už jsme tady měli, ohodnotit můj kanál. Určitě vrhneme se na tebe potom, co to tady dokecáme. Yeah. Pokud to ještě děláte, jo, děláme to furt, tak rád vedeme méně kanálů. A možná ani tolik není upřímně, takže my to jako tak prokládáme něčím, jako by se třeba něco dozvěděli třeba. Všem možným, jasně. Je to takový prostě už jako je to lepší, prostě nabírá to kvalitu, je vidět prostě od té doby, co jsem přišel, tak prostě to je diametrálně prostě jinde.
Hovenko píše, já mám stativ, trubku z vysavače a mám to zasazeno v zrně pro vtáky. Takže si představte nějaký asi květináč, v něm je nasypaný prostě normálně nějaký, ten co se dává ptáku. To jsem si myslel, že nějaký tady zrno máme... a v tom je trubka od vysavače, no a to je jako stativ. Taky to funguje, pokud to, ale on stativ není drahej. Můžete pořídit spousty stativů a nejrozšířenější, používají to všichni youtubeři, je to klasický Hamastar. Nevím, označení, nevím, plácnu 150, 350, to už je označení o velikosti, jo? Jak chcete vysoký, jak jde vytáhnout, jak má masivní nohy. Kolem 6, ale, 6, to slyšíte, no. Takhle, je to základní stativ, jo? Určitě bych ho jako, pokud chcete točit někde venku, něco pořádního, něco delšího, tak to určitě nekupujte, protože to, ty plasty jsou taky chatrný. Je to tak, když to takhle postavíte doma a budete do toho mluvit, to tak, tak je to pecka, tak vám to stačí, plácnu, kolik stojí 400, jestli se dá sehnat. Za 4 kila někde na Alze nebo někde takhle, toho normálně koupíte úplně bez problémů. A nebo trubku z vysavače a zrní, ale to možná vyjde ještě dráž. Musíte koupit vysavač, květináč a zrní. Ptáka, a ptáka zrní. Ještě. Prvně ptáka. No, ale teď jenom, Jardu znám a je skvělej, hele, to je pravda. Je mě Standa vylékal na tom warm-upu, nás nevylékal teda, protože já už jsem to viděl. Vlastně v Praze on to vždycky udělal, že jako ten, ta jeho loutka umí super věc, když ho máčkne nos. A vždycky se jako každý se bál toho, že máčkal na ní vybav takhle tomu, jako tu ruku. A ty všichni se úplně posrali málem. A tady máme nějaký sloh, přečteš toho, jdi? Jo. Brozíko videa v HD. Tak, teď mi to uteklo. Mám takový menší dotaz. Jaj. Na pódiu Filmlar říkal, že Vajry pomáhá začínajícím youtuberům, ale to není pravda. Není tu sám, proč jsi tam nebyl i ty, Heidi, jako host? Já jsem se... Já to nebyl ale jako za pomoc začínajících youtuberů, to jako on tam Filmlar to svůj, tak jako vzal. On jako tam byl za svůj kanál, Filmlar to řekl z důvodu toho... Že to zná. Že ten kanál nás zná, protože jsme se o něm bavili na minulým... Nebo ne minulým, teďka co bylo poslední LP turné v Budějcích. Tak tam jsem byl jako host za kanál a... Tam jsme se právě o tom bavili, že ho to po mě jako zajímá, že jak to děláme a tohle to. Tak o tom jsme se bavili právě. Filmlar viděl nějaký náš stream, kde jsem tady s Vajrym. Jo, takže z toho nějakým způsobem z toho odvodil, že na tom warm-upu nějakým způsobem prezentuje PZ, i což pravda nebyla. Nebyla, no. Byť v něm figuruje, tak neprezentoval svůj kanál vlogovací tady vlastně jenom za toho hezkýho. Jo. A ještě tam něco dodatečného. Stál si u dveří, že to na tom můžeš přečíst, kam. Jarda je super, ale jediné, co mi vadí, je 480p. To vůbec neřeje 480p, je vidět a je dobře slyšet. Je to pecka, je to kámo. On se toho nebojí. Ne. Ani ne, trošku. Ne. Žádný zrcadlovky za 100 000. To je na to úplně prdí. Ale až se to jednou pořídí, tak to jenom vylepší. Rozumíš? On si dává fora. Když nabídne hned to max, on má obsahově co nabídnout. Teď už budeme dolazovat takhle postupně tu techniku. Taky počítejte s tím, že pokud je mu 40 let, počítám, že asi má děti, jestli se nepletu, to možná, nevím. Má třeba ženu, děti doma, tohle to rozumíte, to taky není sranda. Dneska ty youtubeři, který vidíte, taky mi řeknu 17, 18 let, no, ty 20, peníze, co víc, 20. Tím, který už fakt jako jsou na úrovni, nebo... A jde o to, že oni jsou ve škole, to, co si vydělali z nějakých brigád, nebo když už něco vydělali z YouTube, tak to jim všechno zůstává, protože bydlí u rodičů, ty lidi je živějí. Asi nejspíš nevím, počítám s tím takhle. Jak kdo, no teda no. Asi. Ne všichni, jo, ale. Ale prostě jim zbývá více do peněz, pokud máte rodinu, tak vám zbyde rozhodně. A tak já si myslím, že u toho Standy to není jako cílovka prostě nabídnout jako nějaký super obraz. No super, tak určitě bych chtěl mít pořádný obraz. No jako jo, ale myslím si, že u něj jako, u něj to jedno, já si myslím, že u něj prostě stačí to 480, protože to je prostě super, jako ten obsah jeho, tím, to je ta bomba právě, že. Je pravda, že to má opravdu dobrý, no, no, no. Líbí se nám to. Stál si u dveří, já to nepřečtu, je to úplně naklopený. Stál si u dveří, kde si vůbec neměl stát, měl si tam být s Vajrym nahoře. Já jsem tam stál se svou ženou a jenom jsem tak letmo pozoroval, co se tam děje a byl jsem tam plácnu půl hodiny a šel jsem pryč. On čekal na mě až tam. Jasně, až přijde Vajry, toho jsem zčuknul, jestli teda všechno to, protože vlastně... Na mě dohlížel vlastně. U jeho kanálu zajišťuju všechno okolo techniky, aha, takže i to, jak se prezentuje, tak to určitá prezentace mě, takže hned by dostal... Ty jsi můj pasák takový. Já jsem ano, já jsem takový takový pasák normálně. A ty tady šlapeš, ale nic z toho nemám, to je úplně špatný. No já taky ne, vole, ale na tom to je horší, ve. My šlapeme to darmo. No. Mrz,
Mr. Mrs. Tečka. Jak to přečíst, nevím, jak to přečíst. Já zrovna motivaci zbožňuju a skvěle se s ní kecá. Určitě plus jedna. Plus jedna. Dex, ahoj, hodnotíte můj kanál a jenom grafiku. Za chvilku se na tobě vrhnem. Little Clary, kde se poděl David? Davida určitě myslíš Vortexe. Vortex, kam se poděl? Ten se poděl v Písku bydlí, tuším ještě furt. A já už s ním nespolupracuju tady v tu chvíli, protože naposled, co jsme se tak bavili, tak on vůbec neměl čas. Byl v práci, jak on dělá tu instalatéřinu a vlastně já jsem streamovat musel nějakým způsobem, nebo musel. Chtěl. Nemusel, ale chtěl jsem streamovat, a protože to mám nastavený, že jednou týdně streamuju a on neměl čas, takže vlastně 4 streamy nebyl a já jsem jakoby hledal náhradu jednoduše nějakýho člověka, s kterým tady budu nastálo, abych se měl s kým bavit, jo, protože kdo tady u nás byl. Takže já jsem zase taková kurva. Jasně, to jsi prostě tady to. Takže s Vortexem teďka tady v tu chvíli nespolupracuju, ale určitě ho chci pozvat do streamu, aby mohl představit teďka nový kanál, který má, protože vlastně starý kanál mu prej nějakým způsobem smazali, nebo videa, já nekad přesně nevím, ale má nový kanál a točí zase trošku jiný videa a začal dělat streamy. On videa právě netočí. On netočí, on říkal, on streamuje. Já jsem se bavili a on jako má snad jedno nebo dvě videa, no. A on říkal, že teď jako hodně, jako, že se teď jako zaměřuje na ty live streamy, takže on teď jako úplně jako takový spíš streamer, jak bych to popsal. Jako, takže se poděl do streamu. Poděl se do streamu, proč ne? Tak, je to vyřešený. A tak dál. Blablabla. Kabum, čáko kluci, nazdar Kabume, zdravíme tě. Můžeš to zastavit až běžný čas. Jak já říkám, hej a čájo, tak tomu nerozumím. No to je nějaký pozdrav a je to dobrý. Je to dobrý. Jirka hraje LP, dvojtečka GMP. Co je to GMP? Gameplay asi. Gameplaye? To bylo asi MGP, ne? No, tak ale tak to GMP, no to je pravda, no. Hoši, zhodnoťte mě, jsem Boxer.cz a zjel jsem si nový kanál, nový channel kvůli problémům s YouTubem. YouTube? IU? Určitě se na tebe vrhneme, kávo. Deux.cz, ahoj, kouknete se na náš kanál. Zdravíme holky z kanálu Deux.cz a mrkneme se na vás, až to tady tak nějak dočtu a odskočím. To chození k těm akcím, ne? Jo, tak to už jsme to pochopili, jak psal, že ho máma nedovolí chodit na ty akce. Jo, takhle. Tak už jsme doma, kámo. My jsme mysleli, že ti zakazuje chodit jako úplně. A jo, jako tak víš co, no. Tak jako... Já už tady píšu, já myslím na ty youtuberské akce. No, sorry, už jsme doma. Pohoda. Ahoj, koukněte se prosím na můj kanál. To tady píše Lososova videa herní intra zdarma. Děláš i díješ herní intra? Zase tady tečka píše, můj statev byly knížky, teď je to květináč nebo takovej mini statívek, který jsem měla ke kameře zdarma. Jakou používáš kameru, by mě zajímalo. Mě by vůbec zajímalo, prosím vás, kdo tady, asi všichni máte kanál, počal, nebo asi určitě. Napište mi všichni, jestli to není nějak úplně tajný, typy vašich kamer, co máte za značku a typ vaší kamery. Mě by to jenom zajímalo, jako, jaká je nejpoužívanější, nebo jestli používáte zrcadlovky nebo kamery, nebo co vůbec používáte, nebo si používáte takový ty děla, co se točí hobitím. Dragona. To tady máme my. Dragona. Na obrázku, za kamerou. Takže, ještě k tomu stativu říkám zase znova, pro, jestli někdo přišel novej, jednoduše se dá koupit stativ Hamastar, Bunny Yuki, mi tam myslím, co to je za typ. Je tam někde číslo na tom rámu. To je spoda, myslím, že. Je ze spoda na té trubce. Není to tam? Je to myslím 350, jestli se nepletu. To je jedno, prostě pokud si zadáte normálně stativy a Hamastar, myslím, že stačí zadat dokonce i Hamastar jenom. Tak se tam mrkněte a ty stativy se pohybují doprve. Jo, Hamastar 61, ten třeba tady máme, mějte takový malej, on je Vajryho, že ten můj se rozbil. Stojí to opravdu pár kaček a má to obrovský výhody, taky jsem dřív to dával na všechno možný, co jsem tak jako měl. A ten stativ prostě prcnete a máte statický záběr, je to pecka, takže určitě stativ pořiďte. Je to dobrá investice, pokud je to dobrá investice, určitě. Pak si pořiďte ještě pořádný systém. Dělá, já bych to ukázal, kam nejradši jak to fakt ukázal, jak to má přines. A já jdu doma jedno vypojit, kámo, a musíme to ukázat. Hovenko, bohužel na stativ nejsou peníze a všechno jsem utratil
na masky, maso a ještě musím koupit prasečí genitálie. Takže ti gratuluju, teď nám Vajdy tady vypnul jedno světlo. Já rozumím, že to viděla. Prasečí genitálie, nevím, co to stojí, prosím, napiš mi, co stojí taky prasečí genitálie. Brozíkové videa, píše Brozík, píše, tak to jo, právě to tam docela... Jo, takhle, to tě tam zmátlo, film řekl, že pomáháš youtuberům. Jo, to bylo asi na Vajryho, jestli se nepletu. Hovenko, tvoje videa musí... Takovýhle děla máme, kámo! Vajry se tím tady velice baví. To bys radši ty světla zapnul. Já už to zapínám. A to musím ukázat. Tečka píše, Hovenko, tvoje videa musí být zajímavá. Hovenkovo videa jsou rozhodně zajímavý, to o tom nic. Konečně moje jméno někdo přečetl správně, tak jestli se mi to povedlo, tak děkuju že za pochvalu. Jirka hraje, hoši, berete k vám do klubu někoho, já bych se přidal, jste super. Bereme hosty, kámo. Nemyslete si, že jsem kid? Jako kid jako dítě. No, chytrý. Aha. Chytrý klub. Vím, ne? Jako do týmu, že bys si chtěl přijat, víš jo, přijeď, kámo, stav se. Určitě můžeš přijít jako host do pořadu, to je úplně free. Ale kdo chce jako, přijít, jasně, má kanál, nemusí ani mít kanál, může se k náma přijít, má tady kafe, dá si s náma oběd, dostane tady... Budějovice, okolí, kde je problém, kámo. Z Budějic, stav se a... Díky, bro. A určitě můžeš se stavit, podělit se o své zkušenosti, který máš natáčení, my si furt takhle bereme někoho, jenom pro dnešek jsme nikoho nesehnali. Teď by měly být dvě holky, teď. Příští stream. Pokud všechno vyjde. Z kanálu Dux.cz. Jo, asi já nevím, co jen za kanál. Jo, příště tuším. To by mohlo být, no je to takový jakoby živější, je to taky lepší, bych řekl, když jako fakt někoho vememe takhle naživo. Jasně, a někdy bych chtěl vzít Brozika, ale on jako nechtěl, no. On se tě asi bojí, ono jak taky chuligán, no, ten hejdy. Jo, já jsem ten chuligán, jasně, no. Co tady máme? Canon Legria HFR 406. Aha, už tady píšou ty kamery, jo. Tečka píše, mám Toshibu, takovou divnou. Já model jak svině. Máma jí sehnala za litra a vypadá jako hybrid. Máma jí sehnala za litra, vole. To je dobrý, ale nahoru vzalí tě ho jako potom tam. To je brá, to je bráce na kámo. Toshiba Camileo P20, tak to vůbec neznám, tak se podívám. To je stará značka, tyhle. Tyjo, já bych přišla, kdybych nebyla až v Praze. Pět. To víš, to těžko ti nějak můžem pomoci, na tady vyskákalo kupice komentářů. Jo. Zase někdo nepřečte moje jméno správně, jmenuji se Los. Losova videa, já furt čtu Lososova. Sorry, kámo. A Losos nebo Los, není to jedno. Losos. Ono ti to rovnou to. Hovenko píše, hned bych došel ze Slovenska a dones nějaký červy. Dones, kámo, červy. A ze Slovenska to máš z ruky. To tak jak 670 kiláků minimálně, jestli teda ještě nejsiš východňár. Tak jo. A oni to berou jako nadávku, viď, Slováci. Co? Kolik lidí? 10. Ono se to všelijak aktualizuje, no, ale to já není, já bych to moc nevěřím, jakože. Já taky nevím, jak to je pořádně. No. To jo, ale tak jako super, no. Jirka hraje super, já chci k vám do týmu a makat s váma, umím super intra. Tak ukáž nějakou práci, mrknem k němu? Mrknem k němu, pojď, jen se podívat na intra. Jdem se podívat na nějaký intra. Máš tam nějaký intra. Oh shit. Nikdo. Tady máš, kámo, jenom... Přidá videa, kámo. Jo, já vám to tady jenom ukážu, abyste na to viděli. Protože jinak to neuvidíte. A jak to neuvidíte, tak je to špatný. Tady máme Jardu. Jenom vás kouká Jarda. Jardo. Jardu bychom si mohli pozvat do streamu. Co by přijel? Super, no. Já si myslím, že by možná i přijel, hele. Myslíš, že by Jarda přijel, tak pozvem Jardu. Máš nějaký kontakt? Mám Facebook. Máš Facebook? To je pecka, má Facebook Jarda? No ty vole, Jarda, říkám, že ten jede bomby jak za mladých let, ty vole, kámo, to jsi neviděl, ty má víc sociálních sítí než ty? Jo? No asi jo, Facebook. No tak to má spousta lidí, já tomu zastáncem toho moc nejsem. Já bych řekl pravdu, tak... Já jsem uchrápanej, ty vole. Uchrápanej seš? No, jako docela jo, to jsem, no, unavený spíš takový, ale tak poda. Tak třeba podám, tak jo, světla. Tak se jdem tady podívat na Jirku, máme tady Jirku, tady máme kanál, jo. Jirko. Děláš intra, jo, tady ti trošku zales nápis. Vidíš to? Tady ti takhle, to jo, ti trošku odjelo někam úplně pryč. Máš asi špatně nastavený rozlišení toho obrázku. To je jedno. Mrkneme se
na nějaký intro. Máš tam nějaký intro? Jo, mám se kouknout do hry, jestli jsem si přečet to správně. Přečet jsem to správně. Super, ale já chci... Jsme z města Českých Budějovic. České Budějovice, to je dole na jihu. České Budějovice. Budějce, český, ne moravský, český. České. Český jsou super totiž, moravský. Jestli to někdo z moravských, tak taky super. Tak zahejdem, ne za mnou. Jo. Tak, do hry se mám podívat, tak já se domrknu do hry. Tady máme Outlasty, Outlasty jsou super hra. Akorát... To je to intro, kámo. To je to intro? To je to intro, kámo. Dobrý, tak koukáme na intro. Tam tancuje nějaký pomalý dítě. Si nemyslím, že to je jeho. Myslíš, že to není jeho? Já bych řekl, že jo. To přidal tak ty nápisy, se myslím. Já myslím, že to bude jeho, že to není obsahlý. Má i autentický fonty. Okay, sorry, jo. Ty jenom usmívej, ty nemluv. Tady na nás kouká, to je paráda. Tady to, tady ta scéna, to je bombová. No, to je jediný intro, co máš, nebo máš vícero inter? Tady leze pode mnou pes asi. Jo, je tady pode mnou pes. Aha. Tak, co jsem to ještě chtěl? Jo. No hele, jestli máš vícero inter, tak nám ukáž někdy, kde máš ty intera. Jako jestli máš jedno, kamo, děláš intera, máš jedno. Máš někde určitě nahraný minimálně jako soukromý, ne? Klidně ukážeš, tak to tam pošli. Jestli se za to nestydíš. Určitě Jardu vemte, ty babetka. Určitě Jardu vemte, tak zkusíme se na Jardu. Já mu zapíšu, komu to zkusím napsat, no. No. Danny Games, dobrý den ti přejeme, určitě. Čau Danny, čau. Podvečír. Tady píše Deux CZ, že mají JVC Everio, to neznám, taky se na to mrknu určitě. Z jakého města jste, Český Budějovice, už jsme říkali, určitě Jardu vemte, Jardu vememe. Jak jde lolko, to se ani neptej. No, tam kousek jsem z Tábora, tyjo, to je pěkný. To mám kousek, jsem z Tábora, Tábor je krásný město, máte nádherný náměstí. Tábor je kousek. Tábor je a hlavně super. Dobrý je, hele, pod Táborem, tam je na tom, já se, teď z kultury, jo, teď jinak. Jsem byli ze školou a tam jsou ty katakomby, nebo jak se to jmenuje. Taky pod tím náměstím vede jakoby ta šachta, to jsme všichni vyfasovali helmu. Prostě do ruky nějakou tu baterku, nebo jaký ty světla. A šli jsme prostě asi takovou, takhle prostě, no úplně to bylo, fakt jsme byli všichni přikrčení a šli jsme prostě pod tím městem a byl hrozně dobrý zážitek. Tak jsem byl taky. Ale helmu nám nedali. No nám, my jsme měli helmu, a kolikrát se zapraště, říkám helmu, že a hned asi tak za 2 metry do té helmy, bo, do palice, ale bylo v pohodě. A jsme nebyli ze školou, tyve, to jsem byl nějak, tyve, možná jsi se zproštil málo, bych řekl. No, nebo až moc, právě, že možná, bo. No. To nevím. To by možná šlo, jsem z Břeclavy. Kde Břeclav? Jirka Hrajek píše Břeclav? To není daleko, ale. Ale, jsem úplně zapomněl, kde je Břeclav. Já jsem úplně zapomněl, kde je Břeclav. Ale to jste někde na Plzeň, ne? Nebo úplně kecám? Úplně kecám? Ne. Ne. To je docela daleko, kámo. Na Plzeň, tak krapet vedle. Aha, no, tak. Pod Brnem. Zase sek, no. Pletu Brno z Plzní. A tak co, tak to já jsem z Plzně, super město. Plzeň je taky super město. Jo, určitě no. A již plzeňský pivo, jako plzeňský prazdroj mi vše hrozně přeceňovaný. Nej to tak? A ty vlastně, jo, ty nepiješ pivo. Jo. Tak, losová videa, herní intra zdarma píše. Také dělám intra. Husté. Koukněte třeba na první díl z Bounty by Flame. Pojď, to tam. Tak to tam mrsknem. Mohli byste prosím obhodnotit můj kanál, jasně. Já vám vydržím ještě, nechvátej. Vy jste hrozně to. Já vím, že jsem jdete kvůli tomu, ale... Já to musím najít. Bla, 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 bla. Tak, já to tady na chvilku přenechám Vajrimu, protože si musím odskočit v rychlosti. Ty streamy jsou tady v tom úplně na prd, že člověk nic pořádného nemůže. Ale musím něco v rychlosti vyřídit, takže já jsem tu za 2, 3, 4, 5 minut. A mezi tím vám sem dám mýho psa. A čadý. Taky utek. Pojď sem, pojď. Vylez tady. Ono to bude možná lepší než tím Vajrim. To má inteligentnější výraz. Tak, my jsme moc nedotýkej, kámo. Já moc si zívnul, ty vole. Tak. A my se tady zkusíme někam dostat. Když to vypadá fakt jako hodně divně, ale tak co. Nevadí. Já si jdu s váma ještě povídat, protože jezdím do kempu Knížecí rybník, kousek od Tábora, nevidíš, to je super, to je super.
Ono jako vůbec, jakože... jakože ty... Kámo, zase to nepřehání s tou láskou. Jo? Super, ale... Tak. Půjdete kouknout na kanály. Děkujeme, jestli jo. Samozřejmě, půjdeme se kouknout na kanály, ale musíte ještě vydržet, až teď Hejdy přijde, jak už se na to teda vrhneme, já mu to řeknu. Tak, pes už mi utek, protože on neškrábuje nic podobného. Takže ten už mi utek. Já jsem tady měl ty oslova videa. Kámo, ty jsi tam psal něco... Také první díl Bound by Flame, nebo to, co to je, to vůbec neznám. Že já jakoby moc her vůbec neznám, já moc jakoby hry ne... Jo, tady, tak se na to podíváme. Jakož to. Tlačítko. To je zajímavý, no. To jsou zase jakoby sestři z těch her, je to pěkný docela. Já tady s tím počkám spíš na Hideo, protože jak říkám, já na tohle úplně jakože nejsem. A tak každý nemůže být na všechno, že jo, to je prostě jasný. Akorát teď jsem ztratil ten náš kanál trošičku. Jo, tady ho máme, jasně. Trhové sviny a Stráškovice. Trhové sviny, to je kousek trhové sviny docela, to není daleko. To není daleko, trhové sviny jsou poblíž, protože možná ještě blíž než Tábor jsou trhové sviny. Bych si troufal říct. To rozhodně. To rozhodně, že jo. Určitě, no, já si taky myslím, že my jsme tam jezdili na zápasy taky. Na trhovejch? No jo, taky jsme tam byli, no, na zápasech. Nebo jsme tam byli na turné, já už teď přesně nevím. A Hejdy už je tady, takže už ho asi pustíme, takže jsme zpátky v pořadu. Jo, Hejdy si zase dřepne tady. Jak? Protože tady jsou všude kabely, takže já musím dávat bacha. Tak Charlie už nechce tady s námi být? No Charlie mi utečí, Charlie se tak jakože tak budu to a pak zjistil jakože... Charlie, pojď za náma. Charlie. Ne. Nechci jít za náma, ona nás prdí. Nebo jo? Pojď. A jasně, přes ty věci to vem. Kabely, mikrofon. Tak dobrý. Tak máme dalšího hosta dneska. Ale kanál nemá. Ano. Musí si ještě založit kanál teprve. Takže... Já mu musím poradit, protože on má problémy se čtením a... A s grafikou. Grafiku tu umí. Jo? Líp než já. A to bych možná... Kámo je vyšvihne ve Photoshopu, kámo to neviděl. Jo? To bylo. Tak, co pa tady máme ještě? O čem jsme se bavili, abychom nějak navázali? Bound My Flame, co tam bylo? Ne My Flame, ale By Flame. To intro? A jak vypadalo intro? Bylo dobrý? Kámo, ano, já jsem to pak zastavil. Hele, tohle je nějaká reklama na nějaký obchod, jo? To je prostě vidět, že ten jo, člověk komerční. Jo, jasně, člověk je komerční. No, a nech to, potom bude to intro, potom tam skočí to intro, kámo, po tomhle. Jo, my jsme to možná mohli, aby to viděli všichni, ne? Jsem tady zapomněl jako zapnout kluku. No, tak ale to je tvůj problém. To je můj problém. Technik, aha, já jsem technik, okej. Okay, já se jenom směju. Ty se jenom směješ. Jo, přesně tak, já se jenom tlemím, ano. Tak, a nám to vůbec, nám s náma zase nekomunikuje. Vlastně OBSko, takže vidíte jenom černou plochu, což jako je hrozně bomba. Ale abych řekl pravdu, tak prostě OBSko se s náma poslední dobou vůbec nechce kamarádit. Takže tentokrát to intro neuvidíte. To je jedno, já na něj mrknu. Intro nevypadá zle, ale... To není jeho, že? To není jeho, tohleto? Ne. To vidíš, jo, to je Play.cz. Aha. Ale nejší to, ani nebudeme dělat reklamu zadarmo. Ale my nebudeme dělat reklamu zadarmo, takže... Ne, vůbec ani ono. Teď si řekneme, aby nám někdo za to cvaknul. Tak. No, tak. To už je to intro, jsem pochopil. To už je to intro. Jsou to zase jako by si sestří z těch her. Klasika. Nic moc originálního, je to zase prostříhaná nějaký videa z her. A nějak upravený, je to opravdu jenom prostřih. Takže ten přechod, to je jednoduchý, takže nevím, kámo. Možná by to chtěl trošku zapracovat nějakou grafiku, neviděl jsem žádný text, nic, co bych se jako chytil, jo? Zase říkám, jsou to jenom prostředí z her, takže není tam nic, jako nic, co by bylo super. Jezdím do kempu Knížecí rybník, kousek od Tábora, to ti gratuluju, kempy jsou určitě taky dobrý, v kempu jsem hrozně dlouho nebyl. Tak, co pa tady máme dál? Seš v Praze, jasně, Praha je super. Hovenko by nám přivez červy, to už víme. Vemte Jardu, jo. To je hrozný psycho už, ty vole. Hovenko? No, to bude dobrý magor. Já bych ho sem nepozval. Ne, já jo. Ne, já ne. Bych chtěl vidět. No, jako vidět jo, ale prostě. Když jsem zašel na pivo. To bude dobrý kousek. On by si do toho já jezdím na skautské tábory na Šumavu. To je dobře, já jsem byl taky scoutem 12 let, 11, já taky no. 10, teď nevím přesně, hrozně dlouho. Já jsem taky jezdil na scouty.
Taky jsi dělal skauty? Ne. To je bomba. Ne, kamarád. Ne, ty jsi hrál jenom fotbal. Ty, já jsem si dělal na soustředění. Jsi dělal na soustředění. A skauty vůbec se tady jako nebralo, ne? Nebralo? Mě to hrozně bavilo. Jako taky skautíce, jako to já nevím, já jsem vždycky spíš jako, že si z ní dělali prdel lidi. Jako teď už. Nevím no, ale tak zase jako, jako jo víš co, je to tak, ale jako kámo, jako, ale není to špatný rozhodně. Můžete mi ohodnotit kanál Kulda Design. Mrknu na tebe kámo. Mrknu na tebe kámo. Ještě to bych chtěl, aby to každý teďka viděl, já se to pokusím nějak pořešit, tak... mezi tím vás tady bude bavit Lairy, než já přijdu na tu chybu, která tady vznikla. Takže teď si spolu užijeme tak hodinku, takže tak no. To je drzej tyhle, neuvěřitelný. To je jo, no. Můžete napsat, co děláte o víkendu, tak mě to zajímalo. Já, mě se to povedlo. A máš smolíka kámo. Tak sorry. A pes se nám tady vzepřel, regulérně, co děláš pse? Pes je super totiž. Máte, kdo máte psa? Budeme dělat videa s psem? Já mám psa. Photoshop CS6 banner 01. Takže tady vidíme video, jde asi od člověka, který, když už teda má design v názvu, tak asi se zajímá o nějakou grafiku. Já se tady také v rychlosti proklikám to video, protože mě zajímá, co z toho vyjde. Vyjde z toho asi to, co tady vidíme nahoře. Ne. Ne? Ne, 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 tam je Games. Tady je Kulda. Ale to logo. To logo tam je. Vypadá to zajímavě, dotyčný asi něco i umí s tím Photoshopem. Mně ten Photoshop nikdy nepřišel nějak jako to. No je to profil. Je to profil, jako o tom nic, ale zde vidíme intro. Ty brďo. Objektný přechod jakoby těch kuliček, jestli si všiml, ne, já to, právě jak tvoje oko to je čas. Ne, moje oko je hrozně pomalý. No právě, tak si dívej, ty to jakoby, vidíš to? Ty brdě, mi to spíš vypadá, jak kdyby dotyčný vzal kameru a takhle přejel přes zeď. To nevím. A tohle to už máme nějakou hru a to je Counter-Strike. Global Offensive, jestli se nepletu. Co tady si děláš, tričko? Já žádám s mačkanou košili. Jo, my tady máme vlastně stylistu, jsem zapomněl říct, že jsme si nejmouli stylistu. Protože jsme tady vypadali jako ukrutního hlada. Stylistu a podívejte se, jak vypadá. Co jako, to je stylista na hovno úplně totál. Jako. To se ho propustíme. Jestli někdo tomu rozumíte, tak vás najmem a budeme vás královsky platit. V Big Shockách. V Big Shockách, ano. V Lokách, ale. Jo. Já mám psa Maxíka, takže gratulujem, já máme psa, který jsme jmenuje Charlie. Heidi má psa. Heidi má psa, Vajry nemá psa, já mám psa. Nemám rád zvířata. Je to jenom stručný návod, tak to já se určitě na to mrknu, protože v blízké době se budu muset s tím Photoshopem chtě nechtě naučit, protože to vůbec nevyužívám, ale furt mě to do toho tlačí všechno co potřebuji a ty mý programy, které používám, nejsou schopni nabídnout to, co nabídne ten Photoshop. Na minulé zkusce jsem se bavil o tom, jak všichni odsuzují skauty a přitom o nich nic neví. Bajery, Já si mám prdel, ne? Tak jako musíte to tady pojmout nějak jako trošku jako... Jako já proti skatům nic nemám, jakože v pohodě, víš, to dodržuje se nějaká určitá věc, jako proč ne? Ale tak nikdo na to není prostě, já třeba na to nejsem, někdo třeba zase hejde na to byl prostě, tak proč ne? Jako, no, třeba tady Charlie na to taky asi je. Už teď začal vrtět ocasem, když jsem začal mluvit o skautech. Takže jako já proti tomu nic nemám, já se spíš jako tak jako... Jako říká se to prostě, vidíš, i když se to říkal na té zkusce, jak jsem měl prostě pravdu, že se to říká. Tak aspoň to vidíš, kam. No okej. Okay. Já mám psa Mickeyho, a je to tu nějak. Je tu nějak. Což je to ještě jedno, co? Tu nějak. No a co s ním? Má tu nějaká. Já mám psa Nikoho a je to tu nějak. Jsi až prdel. Ne, to není hovenko, to je tečka. Planeta tečkoza. To bude asi planeta složená z teček. Viď? No. Tak, ohodnotíte můj kanál a poradíte, co zlepšit. Michalův kanál i s poklopem. Už jenom ten název je dobrý. Tak, co pak tu vidíme? Hnedka takhle z první, Vajry, co myslíš? Jestli se nepletu, tak ten banner, to je asi základní fotka, kterou nabízí YouTube. Což bych řekl, že možná je problém, protože to automaticky... strašně sníží tu kvalitu toho kanálu. Naše produkce nás tady rozesmívá.
tak to logo není úplně špatný, ale koukám, že v tom logu je něco napsaný a já to nepřečtu, musím si to takhle zaskrolovat. Subscribe podle mě? Ne. Michal LP. Michal LP je v tom logu napsáno, což není absolutně čitelný teda. A už zvolení toho MK, když je takhle zelený na tom zeleném podkladu, je špatný, protože není to čitelný. Jinak tady vidíme videa s názvem Akce. Je tam něco, co zajímá akce? Co to je? Na Oreo nebo na Tila. Tak to by mě hodně zajímalo teda. Já myslím, že si s tím nikdo nemá problém, když si takhle člověk vypučí záběry. To se musím zeptat na to odborníku. Ti pak řeknu po streamu. No tak dělej, trošku to přetočkám. Na Tila taky točí videa, ne? Jestli no, se nepletu. No. Jo, já už vím, o koho jde. Dobře. Tak. Tak, já to tady jenom takhle. Čihle, na Tila. Co to jako má být? Ona se vylila na hlavu mlíko? Reklama na Oreo asi. Jako minimálně má na tyhle pěkný mikrofon a vem i stativ na ten mikrofon, což je bomba. To vyloženě baví ty vole, jako se jako koukám, jako, že se v tom vyžívá docela holka. Má ráda asi na sobě bílý věci, no prostě. Já nevím, jestli to nějak jako zlepšuje image. Jestli to nějak jako třeba. Ale jestli to někoho baví, tohle to? Jako asi jo, tak ona má dost fanoušku, ne? No má, no. Nevím. No, jako nepochopil jsem to, ale dobrý. Jaký ne. Asi to není asi úplně jsme, pro nás. Asi jsme špatný. Tak. Je to nějakou akci, kámo. Akci tam dáme, tak dáme poslední, dáme 10. Máme na ní 10 zlíknutí, 1 like. Tak se na to mrknem. Au, vidíme. Na balkóně, kámo, to je na balkóně. Regulérně venku, takže exteriér. No. Což není vůbec legrace. Neslyšíme zvuk, což jsme říkali v mraky streamech. To jsem viděl tak milionkrát tady to intro, jsem viděl tak tolikrát jsem viděl tady to intro. To je nějaký layout od někač. Strašně moc krát jsem to viděl už. Tady to prostě tam máte víckrát, to je fakt. To je špatenka, kluci, to je hrozná špatenka. Mě to se srazíte a radši dejte pryč to intro. Koč se neuděláte sami. Oni prostě to intro má prostě 30 vteřin, jako, což je úplně největší. No, jako to je úplně špatný, no. No to je prostě špatně. Hele, chlapci, prvotní věc, kterou děláte, jestli koukáte, no světlo. K tomu se dostanu. Jestli koukáte tady na ten stream, takhle jak vypadá. Snažíme se zaplnit ten záběr co nejvíc tím, co chci zabírat. To znamená, chci zabrat můj šeredný ksicht a pak tady ještě šeredný ksicht Vajryho. A takže se snažím, aby nás tady bylo jakoby co nejvíc. To znamená, že si to zazumuju, nějakým způsobem si nastavím, abych měl tady nějaký místo nad hlavou, já nevím kolik to je, takhle to je asi 10 čísel, dalo by se říct na té kameře. A Vajry ještě sedí blbě, jo, Vajry by správně měl sedět jakoby blíž ke mně, jenomže to už nám zase nenabízí gauč, který je malej a spousta takových dalších kravin. Ale pokud chcete takhle natáčet, jak vy natáčíte, tak se snažte dostat ty vaše ksichty, řekněme, do 2/3, jo, nebo minimálně aspoň, ať tam nad váma není prostě takový obrovský pruh prostě toho města, jo, to je divný. A za druhý, nemáte tam žádný světlo prostě. To je problém. Nemáte žádný umělý světlo, máte tam denní světlo a ještě na vás svítí z boku nějak slunko. Úplně blbě. Takže vaše ksichty vůbec nejsou vidět. Je to tmavý, je to na prd. Jo, nevím, jak jste slyšet, to tady neslyším, vám neřeknu, ale myslím si, že by to chtělo, nebo myslím si, vím, že by to chtělo prostě světlo. Jo, buď nějaký softbox, nebo minimálně aspoň, když už nic nemám, tak použít lampičku. Jako bauchyč. Třeba jako bauchyč používá lampičku, stačí mu to na ty streamy, udělal s tím 4000 subů. Jo, takže fakt něco a naperte si to do ksichtu. Trošku úhel a uvidíte, že to bude hnedka lepší, kluci. Takže jak jste se ptali, co zlepšit, tak už to víte. Tak, tady zase máme Dorlin, ahoj kluci, nazdar, zdravíme tě. Jugo.cz, ahoj kluci, Kouka. Nazdar, taky tě zdravíme. Co pak tady máme dál, Deux.cz, a co náš kanál, tak se nemrkl na holky. Holky známe, protože jsou tady blízko z Budějovicka, nebo z Jihočeského kraje, takhle. A potkali jsme se s nima.
turné. Já jsem na turné LP, tuším, jestli bych kecal. Přišli pro podpis a pro fotku. Jo, přišli se podepsat, to bylo vtipný. A no mě říkali, ne, tobě ne. Říkali, tobě? No říkám, teď to bylo vtipný. No ale ne tobě, ale. Ne, a já jsem se vůbec, já neznal, ne vůbec, a pak mi to až došlo teprve. Řekli, že mám pozorá Heidiho, a pak jsem si to nějak tak jako spojil, no. Jo, takhle. No, tak vidíš. No a právě holky mi pak říkali, že by chtěli začít točit a takový. Takže jsem jim dal nějaký typy, triky, jak vůbec vzít do ruky kameru a takhle. Ukázal jsem, jak to děláme. Trip to Egypt tady máme, pak tady máme nějaký challenge. Charlie funí do mikrofonu, prej. Tak Charlie nefuň do mikrofonu, apeluju na tvůj zdravý rozum. Co tady máme dál? Máme tady hudební tak, nebo tak. Trip to Zoo Hluboká. Zoo Hluboká, výborná věc určitě. Zase něco nás, nachodil, kámo. Zase nás... No máš rád Hlubokou, viď? Cože? Máš rád Hlubokou. Ty vám. Hlavně tu cyklostezku. No, to je super, ty vám. Je bomba. Takže vidíme tady intro, který není asi určitě jejich. Ale holky už se tady na nás smějou. Takže vidím, že asi jste jeli, neřídíte, koukám. No to asi jako. A vidíme, že jedete na Hlubokou, tady okolo Globusu dozadu a... Sakra, kdyby nás měli platit všechny ty značky, co se to tady zmíníme. Tak ty vole, tak to tady kámo, tady nesedíme na tomhle, ale to tady ale na 5000 kámo. Takže vidíme tady Hlubokou, nebo Zoo na Hluboký a Lízátko. Co teda osobně jako, ty nemyslím, že úplně... Nevím, holky, jednoduše, zase ten záběr tady, jo, takhle ty záběry z toho auta, není to úplně šťastná věc. Špatný. Ve chvíli, kdy nemáte nějakou digitální stabilizaci, nebo optickou, tak se vám to takhle celý vlní a pak je to takový dost jako divoký, jo. Tak to. Tucáte tam Lízátka, což je bomba. Což je super. Tak, mrkneme se na nějakou grafiku kanálu, jestli nějakou vůbec máme. Už je nějaký vlogy, kámo, mě tady malé. No na vlogy. Jenom... Grafika kanálu jednoduchá, jasná, stručná. Paráda. Jednoduchý logo. Máme tady napsaný, čím se zabývají, za nějaký vlogy, tak i challenge. Tady tuším, koukám, že i točí Ask. No, šupněl tam hned. Šupnem tam Ask, nic ale neuslyšíme, ale... Já jsem zjistil jednu věc, jako, že bychom mohli říct lidem, kteří chtějí, aby jsme jim jako koukali na videa takhle, že by dělali s titulkama. Prostě pro nás jako, že my to jako nevyřešíme prostě tady, my jsme se jí sluchátka. To je na part. Tak, vidíme tady Ask. Nemůžu. Jak to? Protože by se nám to vracelo takhle. Vracelo? Jo, ale jakož to mají lidi o minutu zpoždění, co tady ty řekneš, to je pravda, by to bylo tak by to bylo dvakrát. Kdyby to bylo na stejně, jak to nevadí. Tak, vidíme tady nějaký ask, se tady točí, žádný komentář, žádný zlídnutí, kdy jste to vydali. To je vydaný teďka teď, úplně, to je dneska vydaný, úplně teď někdy. No, před 6 minutami. Aha, ty brdě, tak jsme úplně první, kdo to... První, napiš to tam, dělej! Hned. To tam můžeme napsat, kamo, první, no. Rychle. První. A napiš hedge plus, haha, noob, pl. Tak, napíšeme tady příspěvek, ať tam nějaký máme, yes. Tak už tam je. Jsme první, což je paráda. Zavolím mamce, že jsme první u holek. A holky, jednoduchá věc, já nevím, jo, vy jste mi tam vlastně psali, na co to točíte. Já se na to mrknu v HDčku, ale obraz není úplně špatný, ale zase vy to nasvicujete za sebou, ne, to je já nevím, to je, buď je to okno, nebo co tam je? Ty krávo. No to je světlo? Jestli to nikdo slušně nebal. Kdo se toho nebál? 18 upozornění. No tak to budeš zase cvakat týden. Holky, chce to světlo. Jo, další věc. Až příště přijdete na stream, já vám ukážu ty světla, jak to funguje. Kámo, tak to slušně nebála. Tam mi to tam jako projela fest, kámo. Jo, zase nějaký babi tady řeší. Ty vole, no tak to je to. Takže chce to světlo. Jo, chce to světlo. Uvidíte, že hnedka v obraz bude lepší. Bude možná i ostřejší, protože ta kamera, většinou ty jakoby low-endové kamery, taky ty levnější, mají velký problém se světlem, že mají malý chip. Jo, tím pádem potřebujete hodně světla, aby tam napadalo, takže chce to světlo, holky.
jo, pořídíme světla a uvidíte, že to pofrčí. Tak, a určitě se těším, až přijdete do streamu. Dáme řeč, máme kafe, kecáme. A řekneme, přijde Bunny. A bude to. Tak, Dexteze, koukněte na mě. Jo, já to tady jenom také projedu v rychlosti ty komentáře a hned se na to vrhnu. Mrknu se, jak dlouho už tady jsme. Už jsme tady hodinu, sakra. Za to uteklo, hele, to ani není možno. Možný. Jugo.cz, zdravím všechny začínající youtubery a youtuberky. To je super, že takhle pozdravuješ, já je taky pozdravuju. A už jsme pozdravili na začátku, jak je pozdravím. Znova je to super, jak to říká Bunny. Je to bomba. Losova videa, píše 16 diváků. 16 diváků je super. Mývali jsme víc, ale zjistili jsme, že ty soboty jsou špatný. Vajery navrhoval, že bychom streamy přesunuli na středu. Takže když tak napište, prosím vás, každý, kdo tam jste. Jestli by se vám líbilo třeba mít to ve středu, nebo co si o tom myslíte, kdyby ty streamy byly v týdnu místo té soboty. Tak, Dorlin, mohli byste ještě jednou hodnotit náš kanál, hodnotili jste z minulém díla, ale pořád se to motalo s jinýma tématama. To za to se omlouváme, protože my vždycky se do něčeho zamotáme a začneme mlejt o nějakých kravinách. Jo, na vás už si vzpomínám, tady máme ty kaktusy, já jsem se prvně, že to je znojemská okurka, ale je to kaktus se sombrérem, ale vypadalo to jako okurka. Tak, Vajery si nás tady fotí. A já se na to mrknu. Hovenko nám tady píše, jo, světle velký nepřítel. Naopak, já bych to řekl, že tma je velký nepřítel. Tak. Tady doporučený kanály. My jsme koukali už si pamatuju. A ty jsme koukali, viď? To je ta znajemská okurka se sombrérem. Jsme se tu tomu tlemili něčemu, jak jsem tady vyprávěl nějaký ty story. Nějaký story. Banner se nám líbil určitě, ten byl pěkný. Ten byl takový jasný. Ty okurky, nebo kaktusy teda. Miniatury jsou super, jednoduchý, jasný. Tady vidíme akorát. Tady přesně vidíte problém toho nasvícení, jo? Ve chvíli, kdy jste nasvícený normálním světlem, jakože žlutým, mají klasickou žárovkou, tak vám ten obrázek udělá tohle. A ve chvíli, kdy jste nasvícený nějakou zářivkou, nebo prostě s bílým světlem, tak vám to vytvoří tohle. A teď tady spadla plechovka. Pes. Pes nám povolil plechovku. To bude moc hezký. Jo. A jak holk, dobrý. Vy jste teda koukám taky takhle v páru, nebo v páru ve dvojici. A vtip na dobrou noc. To byste to si neposlechnem, protože neslyšíme zvuk. Titulky. Kdo máte videa s titulkama, sem. Mrzky hrál. Tak, 15 faktů o nás. Jo, to jste vlastně vy s tím zeleným pozadím. To mi když tak prosím vás napište, jestli je to green screen, nebo co to je? To je nějaký takovej šedivej screen. Takový grey screen. Tak, hrajete někdo CSGO, píše Denny Games. Hraješ CSGO? Nehraješ? No. Já taky ne. Frankie Omega, to je Frankie. Co jako? Já nevím, kdo je Frankie. Kdo je Frankie? Frankie točí let's play. Frankie ho neznáme. Ale pamatuju si ten banner, jestli se nepletu, takže Frankieho jsem si viděli. Tečka. Mohli byste mi prosím poradit, jsem teď u babičky a u ní to funguje. Ale když jsem doma, nemůžu přidávat komentáře ke streamům na YouTube a ani nevidím komenty ostatních. Co mám dělat? Prýmec, kámo. Tvoje na límec. Zrovna myslím, že jestli se nepletu, tak tohle zrovna dneska, nebo nevím, narazil jsem na to řešil a ty na svém Facebooku. Takže jdi normálně na Facebook a ty ho, jak on je tam, Martin. A ty shows. On je tam jako a ty? A ty shows, no tak to je ta jeho stránka. Tak mě prostě na Facebook a ty ho. A on tam měl přímo screen, kde se to nastavuje. Já bych teďka kecal, kde on je to přímo v nastavení kanálu. Teď mi tady skočil do full screenu. Přímo v nastavení kanálu.
Já jsem to nechal prdlí na Vajryho ksichtě, jo, tak já to tam... Já už jsem, já to tam všechno tady. Ty jsi úplně, no jasně, no. Ty dělají se dějou věci. Zvyklím úplně na všechno. To je normální. Takže, tam je to přímo v nastavení kanálu. Pokud jsi přihlášená jako uživatel na YouTube, tak ti nejdou přidávat komentáře, takže ty tam máš někde nastavený, že to nejde přidávat, nebo z nějakého důvodu, teďka přesně nevím, to bych kecal. Ale říkám, mrkni se k Atimu na Facebook a vím, že to tam někde zrovna řešil. Takže tak. CSGO, jo, to jsme četli. Světlo je pro mě velký nepřítel, jasně. Na středu ani náhodou, prej, to nemáme přidávat. Já jsem právě mluvil o té středě, kterou si navrhoval. Že bychom to... Bylo to lepší, podle mě, osobně. Já bych to tak, no nevím, všichni no. Jsou doma ve středu, že jo, jako, tak to je takový prostě, že jako... A zase pravda, že třeba dělají školu a tady ty věci, no, ale prostě jako... Si mají třeba nějaký kroužky nebo tak, ale... Jde o to, že prostě, podle mě ty soboty jsou hrozně zabitý, no, prostě. Ty lidi jsou pryč a... Nebo prostě dělají něco jiného, že jo, sobotu, prostě já nevím, někde jsou vykalený třeba, nebo tohle. To prostě ve středu není, prostě, chápeš, jako... Prostě, já nevím, no, jako... podle mě bychom to měli aspoň jednou zkusit, jakože. Tak to uděláme v sobotu, nebo ve středu i v sobotu. No jasně. A nebo v pátek, každý, já furt jsem pro ten pátek. V pátek já tam hrozně nabitý, to já v pátek prostě to je pro mě úplně na nic. Aha. Musím sobě sám prostě. Aha. Ty by nepřišlo už vůbec nikdo, takže jako to už... Jo, takhle. To je konečná. Tady tečka Dorlin, tebe znám z Facebooku, ty přidáváš svoje video do nějaké fotbalové skupiny, že? Aha, to se bavíte mezi sebou, kam to tady nebudu číst. Mohl bys to hodnotit naše videa? Určitě mrknem na to, já se tam tady přejedu v rychlosti. Nebo je pes robot a spadnul bez plechovky? Pes není robot, pes je normálně živej, z masa a kostí. Měl by být teda, když ho jsi mohl. Myslím, že by měl, tak... To se ještě tak můžete zeptat Hovenka, co je v psovi vevnitř, on to chtěl by vidět. OMG, to je Nero. Aha. Nero Games, toho taky neznám. To vím, kdo je, klikni ho tam. Ty ho znáš? Klikni tam, já vím, točí myslím. Točí Let's Playe? Ne, počkej, podle mě, dej tam videa. Videa, já tam dám videa. A podle mě, ne, tak to není ten Nero, který myslím, že... To nevím. Já nevím, jako, že podle Minecraft, mě to byl... Minecraft. Podle mě to byl vloger, ten 9 tun videa. Minecraftu. Tady nemáme miniatury, teda Nero, stýce. Nero. Ale jinak má pěkný miniatury, víš? Jo, taky pěkný, moc pěkný. Jednoduchý, no, ale tady máme... Jo? Ten Annihilation, jak jsme říkal. No, jasně, no. To je tam, taky to lolko v tom... Jak se tam kidlej mezi v tom Minecraftu, lolko. Ty má napsáno odebírej. No to proč ne? No, když jako na druhou stranu. Minecrafty mě jako úplně neberou. Takže... Nevím, no. Minecrafty mi nic moc neříkají. Omega, to je Nero. Koukněte prostě na mě, jo, hned se tam dostanu. Mohl byste prosím hodnotit můj kanál, to víš, jo. Hovenko, mluv. Je to normální, Dorlin píše, je to normální zelený pozadí, ale použili jsme ho jenom jednou. Teď natáčíme normálně před stěnou a je to lepší. No, pokud se to neodráží světlo, jestli není lesklý, tak to nevadí. A ten hadr je takový, on jak je zmuchlý, jak je to naprat. No, my ho teda taky máme zmáčkli. A... Jo, tam mám ještě pěkný dotaz. Mám ještě dotaz, kam si mám dát to světlo, když ho mám před sebou, je za mnou nechutný stín. Smíš dávat kolmo na sebe. No. Musíš dávat pod určitý úhel. Jo, vy tady vidíte taky za náma stín. Jo. Když používáme bílý světlo, používáme softboxy, tak ten stín není tak znatelný. Jo, protože to měkký světlo, tím pádem nevytváří tvrdý stín. A pokud chcete... Jo, tady je trošku, no. Já koukám, je tam stín, teď, jasně, no. Že musí tam být stín, logicky. To byste museli mít ty světla naplácený. Ten stín bude vždycky tam, odkud míříte to světlo. Jo, to znamená, pokud budete to světlo hnát, řekněme, z takovýhle úhlu, já nevím, plácnu, nevím, kolik to může, 45 stupňů, tak ten stín bude schovaný za váma. Jo, musíš to vyzkoušet, prostě zkoušet, no. Nejlepší je přidělat ty světla na strop, anebo mít vysoký stativy. To už je o tom, jaký máš možnosti. A co ten stream dát na pátek? Já si jaký myslím, že v pátek by to byla bomba, ale to... Když tak pak na Facebooku uděláme nějaký ten, jak by to fungovalo. Už jste mi hodnotili na předminulým streamu, Franky, jo, to si, já si vybavuju ten banner, ale jelikož mi toho poměrně dost chodí na Facebook, takže těch kanálů já mám v hlavě tak hrozně moc, že musí opravdu něčím hodně originální, abych se zapamatoval jinak. To prostě moc. Třeba jako Hovenko, toho si prostě zapamatujete do konce každý. Svého života, protože to je prostě...
úplně co jiného. Tak kousek. No ale kámo, už koukám, že to jakože už streamem hodinu a 10 minut, já už bych to možná pomalu zalomil. Co říkáš? Jdeme zalomovat. Dělali úplně nějak extra dlouhý, protože už jsem docela popravdě jako ty už taky určitě jsi vymluvený, vy trošku. Tak. Já jsem úplně vydřený. No, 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 ono to opravdu hodně namáhá. Takže... Výpy. Výpy. Má pěkně udělaný, viď? Víš, to mě hnedka zaujalo, mě název, jo, logo. To je pěkný to ladí mu. Viď? Aha. To takový, hned mě to prostě tady... Akorát ten Skype možná bych tam nedával, když se podíváš ještě, tak tam... Já to tam takhle mrsknu. Musíš mi to ukázat, oni to nevidí. Jo, vidí, aha. Vidí, všechno vidí. Pěkně. Vím, ne? Aha, tady vidíme taky Photoshopy. No, a tam právě nahoře byl jako, že Skype. Speed Arty, a tohle je dobrý nápad. Jak má udělanou takhle tu křivou miniaturu, no, pěkný, tím, že to má bílý. To je dobrý nápad, kámo. To je pěkný, to je zajímavý. No, mě něco podobného taky jsem chtěl udělat s bannerem, ale tam to úplně nevychází, protože YouTube tomu dává taky divný rámečky. I love graphic, to je dobrý, takže děláš grafiku, to je pecka. Je to vidět, kámo, máš to fakt pěkný, jakože. Vypadá to dobře, to jsou opravdu bombové miniatury, parádně udělaný. Jo, on dělá nějaký speed arty jako z Minecraftu. A používá zmačkaný papír, kámo, tam copyrighty. Normálně jsi mi sebral mačkaný papír. Ty já písal, jak to dělá, ty jo. Jako, jak frčí, ne? Ale umí, dívej, to je Gordon. Pořádnou myška. To je Gordon, jo. Okay, to je Gordon. Kdo to je? To je z Minecraftí Let's Player, tak on toho tam nějak jako dává, víš jo. A to je nějaký frajer, jo? No, já nevím, kolik máte, jo. Jako, jestli to počítáš v subech, tak asi takových tvé 50, 60 tisíc. No, já myslím milionů. No, jo, takhle milionů. No, to ne, to máš ten druhý. Víš, Gordon. A to je nějaký český Let's Player, no, jistě. Jo? Aha, to vůbec neznám. No, tak to takhle frčí, to neznáš, jo? Prostě chápeš. Ale jo, jako tak on taky jako že točí třeba teď točil s gamerem, no, jakože. Aha, no, tak to potom jo. Točili něco, to myslím, pak ty subíky vítají. A tak, no. Když točí s gamerem. A tak on už to měl dřív, on už to točí taky hodně dlouho na Mainu, ještě z začátku byl a tak, takže on už taky jakoby toho zažil tak to hodně. Potom, tak to potom jo. No, zajímavý. Ale už bych si myslím, že už bychom to co říkáš. Nebo jako jo, ještě jasný, to... já se ještě mrknu. Mrkni na to ještě. To tady jenom takhle sjedu dolů. Tak, a zrovna máme 20 diváků, to je pecka. Bouchyč, nazdar pánové, slyšel jsem, že jste prej pomlouvali moji lampičku na streamy. My jsme ji nepomlouvali, my jsme akorát říkali, že právě naopak, že jsi frajer, že jsi byl schopný dosáhnout 4000 subů pomocí lampičky. A těch subů tady máme kolik? 447, tuším, že jich bylo naposled. A máme tu profi světla, takže... Kdo z nás je větší frajer? A to bylo, to je na můj kanál ještě, jako, jo, pozor, jako, to je prostě, tady to už jenom taková jakože... Jasně, jasně, jo, to je zdovka. Jsem tam jako taky, jako, tam jsem taky jako náhle, jako, když už tady jsou teda. Jak DP je můj grafik, tak mi ho pochvalte, jo, jako má to fakt tak pěkný, jako má to super dobře, vědět, že ten člověk to dobře, fakt jako umí, protože fakt je to pěkný, fakt je to moc pěkný. No hele, už bych asi... Jasně, ukončíme to, protože... To, už opravdu už hodinu a čtvrta si myslím, že nejdeme, už je tam půjdeme, nebo aspoň já půjdu na pivo, Vajry si já dá jdu, juice. Já jdu už, a už domů, já už jsem tady. Je úplně hotovej. Takže, koho jsme nestihli... Středa, tak, ano. Takže ve středu zkusíme to testovně, takový divný slovo, zkusíme udělat ve středu stream, takže ve středu v kolik? V pět, v šest zase? Já bych to viděl asi na pátou, půl šestou, mám nějaký kompromis. Pět. Takže pátá, půl šestá, já to hodím na Facebook a uvidíme v tu středu, určitě bude Zná zase v sobotu nebo v pátek. Teďka tady bude většinou v sobotu ty streamy, ale já bych jich možná chtěl přehodit na pátek, ale uvidíme. Tu středu zkusíme, uvidíme kolik bude lidí, jestli bude vůbec zájem od středu. Pokud to bude fungovat v tu středu, necháme to na středu, pokud ne, hodíme to na sobotu, anebo na pátek. Přesně tak. A prostě od pondělí do neděle se tam vejdem. Jo. Takže tak zkusíme to tak. Děkujeme, že jste přišli. Určitě děkujeme, že jste přišli. Na koho se nedostalo, jelikož teďka jsme na tom bídně s těma kanálama, tak Facebook máte v popisku, jestli moc jsem tam nezapomněl dát. Myslím si, že by tam měl být, jo, je tam. Takže duše mrtvých dětí od toho Venka, to je bomba, vždycky ukáže zemnou náladu. Hoďte mi ten váš kanál normálně na Facebook, mi pošlete zprávu a já si tam udělám teďka takovou čáru pomyslnou a v příštím streamu vás budu brát takhle podle těch zpráv, kdo bude první, tak vás takhle budu rozebírat.
Takže určitě posílejte zprávy na Facebook. Já se na to mrknu a teď si půjdu dát pivo. Jo, tady se mějte a čau. Nazdár, nazdár, nazdár.